Takže čau, já jsem Nelly. A čau, já jsem Ondra. A vůbec nám právě nehrabě. Ne, my vás vítáme u tohoto videa. Řekli jsme si, že pro vás natočíme takový rychlovlog. A co říkáš na to, kdybychom šli zítra na ten crash? Jo, dobře, tak tento vlog se bude promítat ještě do zítřka. Tam vyhrávou peníze někde. Takže toto bude dvoudenní vlog, by the way, lidi. Tohle tady už rok možná dva nebylo. Naposledy, když jsme měli ještě brýle, teď vám tady dám lehký prostřih tohoto vlogu. Čau, my tě vítáme u tohoto videa. A dneska to bude takovej vlog. A nebudu to jen z dneska. A proč to nebude jen z dneska? Protože přes dneška by toho bylo hodně málo, tak budeme natáčet i v pondělí, kdy jedeme do Olomouce. Ano. To je čtvrka půl na celém. Je to možný? Jo, nějak tak to bude, no. Teďka právě frčíme k bývalému informačnímu centru. To je napsané Helma, ale L. Frčíme k informačnímu centru pro kola na Next Bike. Máme tady sebou Helmy, protože jsme přece správní řidiči. Cyklisti. Jo, správný cyklista, co totiž tady vezme do zákazu vjezdu. Yeah, boy. Ano, potom jedeme do Albu, jedeme na kolech, kde Ondra si vybere z karty penízky. Ano, jdeme do Albu pro čokoládu a já si nohru k Vietnamcům pro jednu speciální věc. Uvidíš. A potom jdeme na autobus, který řídí jeden náš známý řidič. Já bude, tak jako to bude hodně zajímavá cesta. Máš to těsné? Trošku. Nemůžu mluvit. Takže se vám ozvoju u Albu. Kam je zaparkované, Ondra si ho tady přivezl. Jdem do Albu. Nikdo nic, já si koupím tady tohle, to jste už viděli. A tady bylo takové kovové něco, na čem už bylo přiděláné toto. A na tom jsou přiděláné tyhle dvě věci, jo? Takhle. To si říkal, že to vyřeším po svém. Takže tady tu filmu, i tu kravinku, co se mi prostě, ona se rozdělala, že se uvolnila nějak a nemám na náladu ani čas na toto tam vracet. Takže jsem si říkal, že to vyřeším prostě po svém, když tam tady tuhle sto chcu. A co? Počkej, a hodíš tam rovno to velké? Jo. Ty brdě, normální genius tebe. Ne, asi, já fakt gratuluji. A můžu to třeba na klíče? Jako jo, no, ale to je moc velký. Tak jakože reálně jenom nám se stane, že kolem nás prostě projedou tři borky. Jedna, protože se na ní koukám přímo, na mě zamává. A Ondra byl jako takový polootočený. A prostě na nás jako zamává, že haha, čau čau, pozdraví nás. A já že kývnu zpátky, jakože čau. Asi tak. Pak projedou Ondra, kdo to byl, já netuším. To se prostě stalo nám, že prostě nevím, nás pozdravila, ona byla hlavně zmalovaná clown, takže nevím, kdo to byl. A jako fakt jakože clown, ne, že byla zmalovaná jak nějaká d***a. Prostě jenom nám se tohle stane, že jo, prostě. OK, my už jsme úspěšně dojezdili a teď si jdeme dát jednu zaslouženou. Kde je zasloužená? No, jakoby kofoli, takže tak, vidíme se tam. OK, my už jsme měli kofoli, to jste viděli. Teď už jdeme pomalu domů, jenom si teď jdeme koupit na večeři kebab po dlouhé době opět. Vidíme se asi pak, nebo až zítra. Kebaby máme úspěšně, než to? Teď budeme fotit. Kebaby úspěšně máme na večeři. Ňam. Nějaká nová ta omáčka, je v ní víc zeleniny. Je od pohledu. Jak je to víc také zdravější? Koupte si kebab, je to zdravý. No a my se asi uvidíme zítra. No. S tím, že Ondra jde zjetat do školy, já ne? Na cestu tě zhodím. funny seš. A tak se asi uvidíme až zítra odpoledne, kdy půjdeme na ten crash, to jsme vás slibovali v jednom vlogu. Jo. Okej, okay, tak jo. Tak vidíme se zítra. Ahoj. Čus. Hej, to je krásný, ale. Aha. To sluníčko nás osvěcuje.
Já myslím, že jsme říkali, že to jsme až zítra, ale... To slunko je fakt krása, to jsme vám museli natočit. Ano. To skočit. Prostě krásně. Ale jsi. Beautiful zápas slunka. Když se nám to podaří, tak se pak někdy dočkáte ve vlogu dokonce i východu slunka. Ano, to se napíšu do července. Ano. Natočit si východ slunka a zajít si na něj. Jestli to máte zájem, tak napište do komentů. A kdyby se vážně loučíme, uvidíme se až zítra. So, peace. OK, máme tady úterý a já teďka bych natáčela s Ondrou, ale normálně bych natáčela, až se sejdeme s Ondrou, ale já jsem se rozhodla, že jsem tam takovouhle vsuvku, protože v pátek 2. července to myslím vychází, nebo možná už pro vás vyšlo, záleží, kdy to přesně sestříhám, kdy to vydám, kdy to stihnu. Vychází můj první vlastní nahraný cover Good For You od Olivie Rodrigo, takže určitě se běžte podívat a jestli jste to ještě neviděli, tak určitě doporučuji se jít podívat. A určitě nahoďte na mém kanále suba, protože se pak coveru a vlastních písniček dočkáte více. OK, teď už se vidíme na srazu s Ondrou. OK, máme tady úterý, Ondro, a teď jdeme momentálně na ten slibovaný crash, proto mám čepku. Jdeme na slibovaný crash, takže... Já vás znám. Nemáte náhodou ten YouTube? No. Jo. Tak to mi ukazoval fandu brandu, ať jsem dostane to daleko. Děkuji. Tak to můžete jít dál, a to začíná tady venku a potom tam je tu látek, jsem na ledinu. Jo. Tak jestli zde a pro vnej viditelnost, jako čeho? Jo, chápu. No, jako kdybych jela autem, tak... Tak jasně, oni mají reflexní prvky a tihle nemají. Já vidím svítit to žluté tričko z těch aut. A na nohy vidím svítit. Počkej, ty tam jdu já, jo? Jmenoval jsem se Marie a pána byl... A já čtu od vrchu. Jo, tak si čti, já si čtu. Mě bylo 55. Jo, to jsme si taky měli přečít venku, ale co jít. Nevadí. Bylo by, kdyby se nestalo to, o čem mám byli říkali. Ten začal po každý den. Já jsem nachystala pro mě a měla manžel snídaní. Ale ten si trochu přespal. A tak jsem mu nechala vzkaz, že jedu k jemušce na vlasy, jak jsem mu včera říkala. Seběhla jsem dolů ke východ, podobím dveřím, jestli vždycky nechám kolo. Otevřela jsem branku a na podniku neskočila na kolo. Když jsem užívala, že si nám vrátí zpátky po čepici, začala zdřívit mě vrholy a mám vstupovala zima. Nakonec jsem usoudila, že ten kousek předu a nejvíc čepice zničil můj účes, který se nechám udělat na svého vnuka. Už jenom když jsem dělal čas, jak se jenom bavala. Zamišleně vím, zaparkované auto podél chodníku a přemýšlím, jestli bych ještě přece neměl něco upéct. Vůbec zase svůj. Pokud cítím náraz a tupou bolest v zátilku, chci zvednout hlavu a podívat se, co se stalo, ale je to dva pěstřím křik. Někdo se ptá, co se stalo, a nějaký chlapík rozrušený masnou, který mě neviděl. Nestačil jsem reagovat, ale přepala jsem tu dveře auta. Měla bych hlavu z nejčí prostě bych kote. Měla bych nesala naroženými žebry a dává to lepší rok nebo tvůj brok, že své první i další narozeniny bude navždy se let bez země. Ne. Deformace ochranné přilby při pádu cyklisty. Tam je. 15 km. Vypadá, že není moc. Jenom možná lehce poškrábana. 30 km. Jo. A tady 50 km. Tak to asi trošku bez hlavy, no. Trošku. OK. Dobře. Teď já, jo? Už se točí. Rozbíj ho. Chudák. Proč mi volá někdo? The fuck? Nebudu to zvedat. Já to číslo ani neznám, to budou zase nějaké ty reklamní agentury. No, takže, na vozíčku nechce, na vozíčku ještě nejsme. Jsou, další příběh, Ondro. Jmenuji se Adam a toto je můj příběh. Můj nápad... Patky, který mě vždycky vyhlíží a hlavně Monči, se kterou jsme do toho měli ještě tolik před sebou. Už
mi to podlouhevo, ale to bylo. Už jsem moc na koně. Na chvilku spadneš. Zavazím. Ne, to bylo náročný na ruce. Já už nejsi. Jsem ho neviděl. Tak už jsem v protisměru, no, tak to se stane, že jo. Tak říkám, že tady to nemá jiný osud. Že to video je pro mě tak nahrané už. Jako jo, no, ale... Takže rum. Jsme tady sami dva, ale lepší jako dodržovat, jako ty respirátory, jo, děcka. Rum, fernet, whisky, teď. No, to dopadne toto. Šikulka. Dobrý. 39 sekund. Chceš zase odstartovat? Al. Ani tohle mi nepřijde divný. Nevím. Můžem? Jo. Asi sama rozjede. No, 37. Nerozbíj to, prosím tě. To odstartuju, jo? Já se teda akorát jako na to nasedám, myslím, že? Můžu? Dobré, alkohol nachystám. 3, 2, 1. No. Dáhne se mu kůže. No. Víš, že to můžeš jenom, že prostě ty šlapátka jako víc zavezíš dozadu. Ne, nevím, ale to je. Kolik? Minuta 19. Jejda. Bacha! Ale 43. Já se podepíšu a ty se pak přidáš, jo? Tady. Tady nade mě se podepiš. Víš, to vypadá strašně. What is here? Boom. I heard that. Policajti, jste malinká. To jsou pyliny. Potřebuji, abyste mě řekl, kde jste byla.
Světlo na konci tunelu. Praž už bude konec. Jo. Co? Oh. Jdu si nabít mobil. Já se zavolám chirurga. On umírá, Ondro, on umírá. Ondro na vozíčku. Já tam na tamto, jo? Tady. Najdu na to ještě nejde. Jak by vypadala bez nohy? Musel stát, víš? Ty debil. Kam? Tam. Jsme se jim tam podepsali. Ale dobrý to bylo. Jste mohli vidět. Na výstavě. Byla tam spousta nehod. Jednak na kole, jednak na motorce. A na tom kole. Většina diváků, co nás sleduje, jsou mladší. Typnu tak do 15 let maximálně. Takže mi radíme, do 18 let je povinno nosit helmu na kole, brusle, co všechno ještě. Skoro všude prostě, takhle, kde se můžete něco udělat. A není to povinno z nějakého důvodu, takže fakt, jde na to kolo, vemte si tu helmu. Možná vypadáte jak debil, jo? Sama o tom něco vím, když by se stala nějaká nehoda. Cokoliv, tak vás tohle má ochránit, to jste tam viděli, jak ty nárazy byly a všechno tohle, takže fakt tě směn říct, noste ty helmy. Jo, nevždy se vám může chtít, ale fakt doporučujem, dodržujte to, viděli jste, co se může stát. A teď si tady čuvám chvuku na těchhle faku, pytlách. OK, se ozvem. OK, my teďka jdeme k Albertu na zmrzlinku. Jdeme si dát, my vanilka a ananas si říkal, ne? Je. Takže jdeme okoštovat. Nevím, jak to jde chutná. Nádhera. Ano. Jak chutná ananas s vanilkou? Ananas a vanilkově. No, je to dobrý. Je to dobrý. Doporučuje 20 Ondra Nelly z 10. Až tolik. Mátujete si to číslo, co mi dvakrát volalo během toho, co mi na té krši, jo? Proč mi volá někdo? The fuck? Nebudu to zvedat. Já to číslo ani neznám, to bylo zase nějaké ty reklamní agentury. To bylo PPLko. Byl balíček, co mi přišel, PPLko, mi ho chtěl přivést. To dvakrát položila, pak už mi to nebrali. Tak mi to dali úplně na druhou opačnou stranu. My jsme byli 40 u Alberta. 40. 6. 7 a 40. 6 zavírej tady. Ve výdenním místě jednom. Měli jsme 20 minut na to. A ještě k tomu mi napsali skoro 45, takže 15 minut. Ode mě, třeba ode mě k Albu, to je 20 minut cesta pěšky. Jsme na 6 vzali kola a už je 52 a jsme tady. Pak vám ukážu, co mi přišlo, víš, tak když to vybalí nebo tak. Co, možná někteří víte, možná někteří ne. Jsem fanoušek M. Nebudu Markusem Martinuse. Jsem to řekla, to je roztrhla. Co? Se podívám, jo? Asi jo. Unboxing? Čo? Jdeme ven! To končí ta akce! Nevím, co víš. OK, už máme nějakých skoro půl deváté. Asi tak. Už kdy bych udělal rozlušku? Někde tam, zadu. A my už teďka jdeme domů. Lehce, no. Což znamená, že tento vlog končí. Doufám, že jste si ho užili. Nezapomeňte dát like,
odběr, zazvonit zvonečkem, jít na náš Discord a Instagram. Ano, zapomeňte nám se něco hezkého, hezkého do komentářů, sdílejte toto video a jak jsem říká, nezapomeňte pátek 2.7. Tak jo, mějte se krásně a čus! Ahoj, co bude v pátek? Thank you.